Zdravím vás, milí rejdžáci, konečně jsme se dostali k představení novinek roku 2024, tentokrát letní série. První jsme si pro vás připravili návrat legendárního UV trička, které vás perfektně odchrání před letním počasím a silným sluníčkem. Dále jsme si pro vás připravili nové Fox Rage čepice. Nesmíme také zapomenout na novou řadu Fox Rage Bladed Jig a Bladed Jig jsou nástrahy, které se perfektně hodí pro lov okounů, candátů, bolenů, případně sumců na velkých řekách. Tyto nástrahy můžete kombinovat rovněž s gumovými nástrahami a doplnit je tak o další efektivní prvek. Nesmíme také zapomenout na řadu spinnerbiteů, kde jsme pro vás připravili nové gramáže, velikosti a barevné provedení. Lov spinnerbiteů je velmi populární v mělkých vodách pro lov štik a v menších velikostech při lovu okounů. Nezapomeňte, že všechny tyto novinky budou k dispozici u vašich dodavatelů již během tohoto léta. Pokud vás budou zajímat, určitě přijďte na vaše oblíbené prodejny, navštivte je a podívejte se, co hezkého jsme si pro vás připravili.